Pracujete jako automechanik? Ano. Všimněte si, pacient se na své zaměstnání upomíná, čili máme před sebou běžný případ šílenství. I když byl herec Václav Lohnický celý život hercem malých rolí, ostře řezanou tváří a schopností herecké zkratky dokázal zastínit všechny ostatní kolem sebe. Herců zje filmaři nejčastěji využívali pro záporné postavy zlodějů, pochybných existencí či prostě do rolí, kam potřebovali nevšední obličej. Smrťák z pohádky Dařbuján a Pandrhola. Šílený šéf psychiatrické kliniky docent Chocholoušek z komedie Jáchym hodí do stroje nebo šplhouna kariérista Hujer z neméně slavné Veselohory Marečku podejte mi pero. Já? Proč zrovna já? Janda říkal, že ty jsi nejspolehlivější ze třídy. To jistě. Ale to už abych pomalu. To jo. To jsou tři role, které se každému s určitostí vybaví při vyslovení jména Václav Lohnický. Není divu, že všechny tyto postavy zlidověly. Herec se svými úzkými rty, krátkými vlasy, pohublou rtuťovitou postavou a výraznýma očima byl prostě nepřehlédnutelný. Jeho filmová kariéra čítá více jak stovku titulů, ale většinou pouze epizodních rolí. Filmové natáčení se mu nakonec také stalo osudným. Při práci na exteriérových zimních záběrech zemřel prakticky před kamerou. Paradoxní je, že se narodil v Holicích ve východních Čechách a horské hřebeny měl celé dětství v podstatě na dohled. Po maturitě v roce 1940 se rozhodl pro studium na bohosloveckém semináři, ale městské kulturní prostředí ho natolik vtáhlo, že se tam příliš dlouho neohřál. Láska k divadlu byla silnější a Lohnický záhy přešel na herecké oddělení Pražské konzervatoře. Podle vzpomínek jeho spolupracovníků byl jako člověk poměrně rozporuplný. Na jedné straně prosazoval na divadle tituly, které rozhodně nespadaly do linie socialistického realismu, na druhou stranu byl k režimu krom obyčejně loajální. Podle knihy Hany Hešlové Odhalená tajemství slavných byl členem popravčí čety, která dostala za úkol zlikvidovat kritika a režiséra Jana Grossmana. Na sně mi přilétají čarodějnice povětřím. Aby se mohli vznést do vzduchu, musí se pomazat zvláštní mastí z morku a sádla zavražděných neliňátek, rozmíchaného s čerstvou krví panen, vycezenou spod srdce. Obkročují pometlo, řeblo, vidle, přeslici nebo kozla a vyjíždějí na nich jako na koních komínem do vzduchu. Lohnický byl plně zapálený do své práce, ale o jeho soukromí nevíme skoro nic. Jeho první ženou byla herečka Zora Jiráková. V roce 1946 se jim narodila dcera Michaela. Manželství ale dlouho nevydrželo. Lohnický byl příliš pohlcen divadelní prací a doma se moc neohřál. Pokud zrovna nehrál nebo nerežíroval, tak obě činnosti připravoval. Volný čas pro něj neexistoval a pokud mu už nějaká chvíle vybyla, odjížděl besedovat se svými diváky. Přestože je nám známý jako představitel záporných rolí ve filmu a v televizi, nejhlubší stopu zanechal na divadle, kde působil nejenom jako herec, ale jako umělecký šéf. Vy jste s našimi stroji přišli na polích jistě do styku, ani jste tušili, že šroubek po šroubku, pravda po matičce, se rodí zde. A tamhle to už je zárodek toho nového. Jako režisér měl ohromný podíl na vzestupu Libeňského divadla v Praze, dnešního divadla pod Palmovkou. Celých 12 let až do příchodu okupačních vojsk v roce 1968 pomáhal vytvářet jednu z nejzajímavějších divadelních scén v Praze. Zlom nastal po srpnových událostech, kdy podle vzpomínek jeho kamaráda herce Jana Skopečka začal posluhovat novým pánům. Zajímavé je, že Lohnický byl jedním ze tří režisérů a dokonce hned tím prvním, kdo dělali v Semaforu představení Člověka z půdy, které nastartovalo zlatou éru 60. let. V paměti filmových diváků nejspíš vyvstane i jeho figurka nerudného chlapíka ve skvěle obsazeném diváckém hitu z roku 1957 Florence 1330. Přátelé, bratři, soudruzi, všem se vyhovilo, jen mě ne. Tak si poručte. Pan řidič přece každému udělá, co mu na uších slyší. Já si prosím ticho. Nic než ticho. Aspoň pár minut. Prosím, budiš ticho. Od té doby hrál pravidelně v 6 až 8 titulech ročně. Na jedné besedě se svěřil, že už si zvykl, že ho mají lidé spojeného se zlými lidmi. Že na něj děti pokřikují smrťáku, pandrholo, nebo se ho dokonce i bojí. Ale on má přitom všechny lidi moc rád. Už víš, Kubo. Tak se podrž, já ti to povím. Já jsem samotný smrťák. Jestli ty jsi opravdu smrťák, tak pojď klidně dál.
Filmová pohádka Dařbu Jana Pandrhola, natočená v roce 1959, se skutečně pro něj stala na dlouho určující. Opačnou postavu než Dařbu Jánovi stvárnil v Krejčíkově vyšším principu. Pak bude alespoň nutné pronést k žákům Oktávy projev, který by odsoudil zvrhlost činu jejich spolužáků a který bude zapsán v třídní knize. Jeho profesora němčiny prostý strach dožene až k udavačství a kolaboraci s okupanty. Mají tady bezecný. Vstupenka do německé Evropy pro nového vojáka. Rule! Nichtwilligend, Havelka. A k maturitě vás nepustím. Prakticky jedinou hlavní postavou nabídl honiskému slovenský režisér Dušan Hanák ve filmu 322. Herec tvůrce nesklamal. Jeho drobnokresba tragické postavy na smrt nemocného člověka je dokonalá. Jsi to ty? Tak čo tu robíš? Přišel jsi se pozrieť? Vlastně jsem si na teba vzpomenul. Na mě? Bol jsi v novej čtvrti? Bol jsem na bitungu. Auto máš? Počul jsem výstrel. Snímek byl natočen roku 1969, avšak po nástupu normalizačního ředitele československého filmu Jiřího Purše byl stažen z distribuce a ocitl se na seznamu filmů určených k likvidaci. Snímek pak paradoxně získal velkou cenu na filmovém festivalu v Mannheimu. Režisérovi přátelé film odcizili a tajně převezli do zahraničí. Na festivalu byl nakonec promítnut i přes zákaz socialistického film exportu. Téměř démonického a fanatického zjevu docílil v postavě mnicha komentujícího kacířské chování domnělých ďáblových nevěstek ve Vávrově filmu Kladivo na čarodejnice, natočeném v době srpnové okupace. Potom nejvyšší ďábel slouží v plném kněžském ornátu černou mši. Další děsivou postavou Václava Lohnického je Zejvala z jasného filmu Všichni dobří rodáci. Jehož chtivost a touha pomoci způsobí osobní tragédii mnoha lidem, kteří mu byli do té doby blízcí. Přesvědčování bylo už dost. Družstvo má dosud přes 2 miliony dluhů. A Zejvala je sběratelem funkcí. Za sebe i přítomné... Ne. Dokáž ten tu bude s ním a nehnem. Moje řeč. Osud rodáků následoval Hanákovu prvotinu 322. Na dlouhá 2 desetiletí skončil v trezoru. Rok 1969 byl pro herce důležitý ještě z jednoho důvodu, a to podstatného. Dostal se i k samostatné filmové režii ve snímku Panenství a kriminál. Naořklá komedie vypráví o dívce, která se nejdřív pokusí svést svého strýčka, a když se jí to nepodaří, obviní ho ze znásilnění. Ožehavé téma bylo pojednáno vtipně a nešetřilo dvojsmysly. Výstupci. Dopovídám výstupci. Hele, Miláčku, no tak vypadni. A proč? No co proč? Vždyť se ti to přece líbilo, když jsi se mnou tancoval. Pozapomenutá Veselora ukázala na Lohnického režijní talent. Škoda, že se herec dostal k filmové režii relativně pozdě, protože dramaturgické plány nového vedení Barandova už s ním nepočítali. Ale honem, šup, že se nestydíš ty. Tak dobře, tady se dá taky sedět. Ježiši Maria, prosím tě, co to děláš, třeba tady na nás, když jsme tady... Hele, jdi dolů. Ne. Ne? Tak já ti ale ukážu, že jo. Nezmí se, prosím tě, tak tady si klidně zmrzni. Karlo. Ježiš, buď sticha, prosím tě. Pak nastala několik let pauza, kdy se Václav Lohnický tolik ve filmu neobjevoval. Připomněl se znovu v pohádkách Deváté srdce a Prince večernice. Šťastnou cestu, hochu. A promiň, že jsem tě zdržel. Nic se nestalo. Velkou příležitost mu dal v roce 1975 režisér František Vláčil v komorním psychologickém dramatu Dým bramborové natě, natočeného na motivy románu Bohumila Říhy Doktor Meluzín. Pro koho to kopete? No foroty. Člověk nikdy neví. No není to hloupost. Jestli vám jde jen o to házet lopatou, tak by vás bylo třeba jinde. A Hergot, tohle nemáte ze sebe. Kačenka, co? Ten líprt. Zimně, když je půda promrzlá, to se pak špatně kope hrob. Jeho místo však rozhodně bylo v komediích, ať už to byl Chlípný, Kracmarův, Komorník, v komedii Adéla ještě nevečeřela. Ano, pane, ubytoval se v hotelu Paříž, pane, konferoval s policejním ředitelem, nyní si prohlíží Prahu a zítra započne s vyšetřováním na místě činu, pane. Nebo Šílený docent Chocholoušek z komedie Jáchyme hodí do stroje. To je
To je neschopnost nejvyššího stupně. Já snad nakonec, abych si své pacienty chytal sám. Sestro, prosím vás, zavolejte mi orientální ústav japonskou sekci. To je ignoranství. To je nezodpovědnost, to je... Ano, já se nebojím použít toho slova, to je... Choklouček? Dvojice scénáristů Ladislav Smoljak a Zdeněk Svěrák si na něj vzpomněla ještě jednou s veselohrou Marečku podejte mi pero. Postava podlézavého šplhouna Hujera se stala pro několik generací zcela kultovní. Soudru, profesore. Za minutu bude zvonit. No a co? Že už začne hodina. Ano. Ano, už je čas, musíme jít. Poslyšte, Hujere, já rozhodně nemohu říct, že by vám chyběla snaživost. Ale teď se mi zdá, že to hraničí, promiňte mi ten výraz, skoro až drzostí. Po této chvíle stačil Lohnický natočit ještě 18 dalších filmů, ale právě jeho obrovské pracovní nasazení se mu později stalo osudným. Ve svých filmových a televizních rolích představoval převážně psychicky postižené typy, hektické a neurotické muže, kteří se vyjadřují příznačnými gesty. Kozín, Michaelo, kozín. Tak jako je kravín a vepřín, tak budeme mít kozín. A se mnou ještě namaluju kozu, 1x2. A když jste na kravín nedal tu, tak tady taky, že jo, co? To, domaluju, ještě není konec dnů. Dát nápis kravín krávu, na vepřín cviní. Aby každému, kdo k nám zavítá, hned bylo na první pohled jasný, že u nás lidi vody jak živa měli rádi divadlo, hudbu, obrazy. Pamětníci vzpomínají, že on sám byl také takto impulzivní. Byl však také nesmírně pečlivý a pedantský. Co do své tvorby vkládal sám, požadoval samozřejmě i od druhých. I když si nikdy nestěžoval na zdraví nebo osobní problémy, i na něho dopadla deprese z nastupující normalizace. 70. léta jeho tvorbě prostě nepřála. Přátelé z té doby ho popisují jako zlomeného člověka křečovitě usilujícího o přízeň moci pánů. Stresující se prostředí velké osobní psychické vypětí se v posledních letech výrazně podepsalo na jeho zdraví. Na film Krakonoš a lyžníci nespomíná režisérka Věra Šimková-Plívová příliš ráda. Právě před jejíma očima totiž Václav Lohnický zemřel. Měl si s ostatními kolegy kopec na lyžích. Bylo na něm vidět, že se necítí dobře, režisérka ho nabádala, aby se nechala zastoupit pracovníky horské služby, protože nikomu nebude vidět do obličeje, ale Lohnický neposlechl. Vystoupal nahoru a u kapličky unaveně klesl k zemi. Přivolaná sanitka dojela zbytečně. Druhý infarkt herec už nepřežil. Měl velké ambice dál vést divadlo, znovu usednout na režisérskou stoličku, ale v první dekádě normalizace se mu to všechno vzdálilo. I když moci pánům dal najevo, že o jeho loajalitě nemusí pochybovat, nechali ho už jenom hrát. 18. února 1980 zemřel v nedožitých 60 letech.